Trápí vás poruchy erekce? Vyzkoušejte terapii rázovou vlnou. Účinnost léčby rázovou vlnou pro zlepšení erekce dosahuje pozitivních výsledků až v 75% případů. Ošetření fokusovanou rázovou vlnou je bezbolestné a neinvazivní. Principem léčby je zvýšení průtoku krve v topořivých tělesech a regenerace cév. Získejte zpět své sebevědomí. Objednejte se online na klinikarazovevlny.cz.